Lodyha. Dámy a pánové, já vás vítám dnešním večerem, vás budu provádět já, Mirek Lenner, a po mé pravici muž, kterého snad ani nebudu představovat. Takže, co vás čeká? Co vás čeká? Módní přehlídka, první v historii našeho oddílu, možná i první v historii na světě. Dnes se budu předvádět orientační oděvy. Já nevím, Jirku, já myslím, že teda taky představíš, ale když ne, tak ne. Já jsem se na to dneska speciálně oblíkl, jak mě nebývá tak zvykem. Dal jsem si nádherný boty, sáčko, poprvé život dělal na své sáčko. Přátelé, řekněte, z vás to má. Já bych chtěl v první řadě poděkovat organizátorům a organizátorkám, které dělali zase pořádek v sále, protože jsou tady takové tři skupiny lidí. Za prvé lidi, které jsem v životě neviděl. Jsem hrozně rád, že jsem dneska určitě, že je poznám, že vidím, kdo začal v tom hodně běhat a tak dále. Pak jsou tady lidi, který sice znám, ale už jsem je dlouho neviděl. Zatím jsem taky rád s nimi později potkám. A pak jsou tady právě lidi, kteří vidím denodenně a jsem rád, že jste posadili tam nahoru a nebo se tady nevidíme, že je to dobrý. No a já vám snad řeknu, co vás dneska čeká. My, jakožto zástupci tohoto oddílu, vám chceme předvést, v čem se v době historie běhalo, až postupně přes všechny ty dresy, sopely, overally a td. se dostaneme, v čem se běhá teď podle nejnovějších světových trendů. Takže hlavně ta úvodní část samozřejmě bude věnována právě vám tam nahoře, takže dávejte pozor, to jsou právě ty ohozy a kompletky, které vy tak neznáte, protože jste neměli čas nich běhat. Ta druhá polovina večera právě bude věnována zde vám v sále. Já bych teda ještě poprosil, abyste nějakým způsobem trošku omluvili nervozitu našich modelů. Je milí to, pánové, opravdu vidíte dneska pouze modely, ale dámy se trošku rádi. Ono přece jenom chodit před 250 lidmi. Chodit před 250 to není jako práce s fuzology. No a náš první model Jan Červák, jak vidíte, červenou kombinézu, zhruba na sebe starou, ve které byly takové hvězdy, jako je Křižák nebo Honza Hovorka. Radek Troška obléká oranžovo-modrý komplet, který byl velmi slávný. Přátelé, to nejstarší ples od Luky Varnovice, Radek Troška. A máme tady Petra Fialu, který vám předvádí apartní výjimku z Letnicí, právě kdo zapíná, co to bude. Na levé části toho videa můžete vidět zastupovat Miloše, našeho nejlepšího modela, nejdražšího, stává se tomu dost, který představuje komplet, který jste třeba už viděli. A tomto kompletu představovali schopníci. Je tady i David Procházka, který oblékl z nedenových modelů. Všimněte si jeho apartních spodních kalhost, možná ještě se šustáků. A my vidíte, jak variabilní byly drazy od roku 69 do roku 92. Děkujeme našim modelům. Právě teď se můžeme přesvědčit, jak krásné chlapce jsme na tuto úlohu vybrali. Děkujeme
jen za první představení. Doufám, že se vám líbilo, zvláště vám mladým. Já bych si pomalu vlastně vystoupíme k dalšímu kompletu. Jo. To bude komplet už roku 1953. Tohoto roku už v podstatě se nám to bude zrychlovat. Martu, já to pak dáme, jo, za chvilku. Jo. V tomhle roce právě nastoupil, ne, to byly ty fialové, že ano? 600 zbytníků. Jsou fialové modely. Ano, málem jsem to přeskočil. Takže ty budou následovat za chvíli. Zbytníku mám jednu otázku a tam je trápí. Myslíš si, že já vím, že se teda dneska takhle oblík poprvé, ale myslíš si, že se to sem hodí? Přece jenom, já když jsem se na něj koukal, tak jsem úplně dostal chuť zase oblíknout do těch hadrů, nejlépe spotřební zadámění, protože tyhle ty nebyly. Zbyňku, já ti tvé přání můžu splnit. Sundáme to. Co takhle to sundat? Sundáme to. Já bych to sundal. Dobře, sundáme to. A my poprosíme naši slečnou asistentku Zuzanu, aby uvedla další číslo, protože slét si oblek. To není jako práce s fuzology. Mnohem pohodlnější, co myslíš? No, samozřejmě, Takže já bych vám to přiblížili. David Procházka má na sobě dres, který si naši orientační věžci vysvětlo přivezli ze zahraničních zemí, konkrétně ze severu. Ve Švédsku bude za 30 let vypadat. Ano, děkuji. A s Radkem vám představili první vlastně oficiální model z pardubického klubu Lokomotivy Pardubice, fialový apartní. Řekněte, nesluší jim to? No a jestli jim to sluší, a to mi nestačí podles. Na to se musím někoho zeptat. Někoho, kdo v těchto dresech neběhal, takže třeba Lenka. Není to nacvičené. Lenko, pojď mezi nás. Lenko, jak se ti líbily ty modely, co jsi teďka viděla? Tak já to musím teda zhodnotit tak. Zúčastnila jsem se pařížského týdne módy. Přehlídky Hugo Boss konkrétně. Návrhářská práce tam v Paříži byla opravdu výborná. Ale tím modelem to se nedá srovnat. Tady to byla třída. To byla třída? Byly opravdu úžasný. Mě taky. Máš mezi nimi nějakého favorit?